Bob Selucký, dneska nejlepší hráč týmu Red Wheels z semifinálové série proti Raketám. Tak jak jsi dneska zahrál? No tak, za měsíce jsem nebyl na ledě, takže bylo to fyzicky náročné. No. A tak, nevím, co bych řekl. Bohužel se to rozkončilo. Zklamání. Myslím si, že dneska jsme na ně měli, nebo rozhodně nebyli o moc lepší. Nějaké šance jsme měli, myslím, že 5 minut před koncem tam Fido do prázdné brány střílel, jejich obránce to vykopl, jo, takže trochu jich smůla. No. Je to tak, bylo vidět, že ty síly jsou minimálně vyrovnané a i na skóre to bylo vidět. Sice jste dostali toho prvního góla, velice rychle jste otočili vývoj utkání a potom góle na 2-2 už nepadaly góly, čím to bylo? No, tak myslím si, že taky už byli síly a hlavně dneska naše první lajna, i když běžně hrála ve druhé, tak jako té první jejich stačila, do ničeho je nepustila, ale prostě bohužel ty góly nedala. Chyběli nám klíčoví hráči, kteří nám chybí celou sezónu. Je to tak, že to je další otázka, kterou jsem se chtěl zeptat, kde jste měli klíčové hráče? Kde byl Petr Sochora? Petr Sochora je v Rumunsku. Foltín na Bahamách. A v Rumunsku se hraje nějaký hokej, nebo co tam dělá? V Rumunsku Noví medvědi, netuším. No, pak z těch kluci nechodil, tak... Jako, co si budeme nadhávat, to, že jsme v semifinále, je zásluha Petra Sochory. No. Kdyby ten kluk tady nebyl, tak jsme skončili 5-6 a hrajeme si to naše prostě o 5-6 místo. Buďme realisti. Takže bereš to každopádně jako úspěch? Určitě to beru jako úspěch. No. Myslím si, že asi v finále je momentálně naše maximum. Jo. A zápas na třetí místo? Tak samozřejmě to nevypustíme a budeme se snažit aspoň to třetí místo. No. Když vyhrajeme, budeme jenom rádi. Jo. Musíme si vážit i třetího místa. Koho byste tam radši? Je to úplně jedno. Je to úplně jedno. Tak jo, díky za rozhovor. Kuba Mikauš, dneska nejlepší hráč týmu Rakic z semifinálového utkání proti Red Wheels. Tak si ti dneska chytalo? Dneska? Strašně těžko. Byly tam situace, kdy jsem prostě to psychicky nezvládl, když jsem a bylo potom těžký se s tím vyrovnat, ale já si myslím, že oni to asi měli naordinovaný. Asi tam jsem viděl tu míče na střídač své, že ona si ví, už mě asi zná, takže jim asi něco řekl, aby tak hráli. A vlastně došlo k tomu, že jsme dostali góla na 2-2 a podle mě to nemělo platit, protože mě útočník netlačil do brány, v podstatě seděl mě v podstatě na hlavě a to mě prostě strašně jako rozčílilo. Takže to jsem se potom úplně psychicky trošku vykolejil a bylo těžké potom se dostat zpátky do fotbalu. Ty jsi po tomhle momentu, ty jsi tam dokonce zapojil do jedné šarvátky, jak to tam vzniklo? Já si nejsem jistý, jestli bych tvrdil, že jsem se do ní zapojil. Tam šel nějaký přes brankoviště, já jsem se to snažil vykryt, jel tam protihráč s mým obráncem, ne s mým obráncem, prostě s mým spoluhráčem. Vlastně tam došlo nějaký kontaktu, já jsem dostal ze spoda od masky a jak jsem vyrovnával ten pád, nebo to tak údajně mě tvrdí, že jsem prý udal vyrážečkou dozad, nevím. Potom se na mě vrhle, to já už jsem potom se snažil odsouvat, tam musím říct, že kluci hezky zabojovali a nenechali mě v tom. V podstatě jsem se do té šarvátky na nich chtěl dostat. Celkově bylo vidět, že to utkání nebylo úplně bez emocí, že tam se dělali místama dvojičky. Bylo to nervóznější. Ono to právě asi nastartoval ten můj výdu, že jo. Já jsem asi klukům moc v tomhle nepomohl, že kdybych prostě dostal v klidu a byl prostě vyrovnaný psychicky, tak kluci by asi hráli takový větší pohodě. Potom se vyskytovali takovéhle situace. Na druhou stranu po tom druhém inkasovaném gole, ty jsi to tam zavřel a už nepustil nic. Pomohlo ti to i se nahecovat? No tam hlavně přijel za mnou Román a něco mi řekl a snažil jsem mě uklidnit, což si myslím, že jsem mu vedlo. A jsem se prostě snažil, abych už vychladl a chytal tak, jak si potřebujou. A to jako padlo. Postupová matematika jasná, teďka jste ve finále. Ještě je nutné vyhrát 2 zápasy. Dotáhnete to tentokrát? Budu v to věřit, no. Budou nějaké speciální přípravy, nebo to necháte tak? To asi záleží na Kropkovi a
předpokládám, že my se s Ondrou zase asi vystřídáme, teda u Rabudemos, tak se asi vystřídáme v tom vydání. Víc asi, co se týče mě, asi, tam asi nebude žádná změna, co se stává, tak to asi fakt nezáleží na těm kovinu. Nebude žádná speciální úprava stravy a tak, jo? Nějaké rituálky a... Já nevím, kluci možná co podniknou, ale nevím co. Tak jo, tak díky za rozhovor. Jiřího Toupalík a Tomáš Tůma, trenéři dnešních dvou týmů Rakis a Red Wheels. Tak pánové, jak nám zhodnotíte dnešní zápas? Začneme u týmu, který dneska bohužel prohrál. Jak říkáš, bohužel. Obrovská škoda, myslím, že kluci si to zasloužili za oba ty zápasy, co předvedli, že hráli fakt svůj limit maximální a byli schopni zdorovat tomu soupeři. Jasně těžili z toho, že mají šikovného golmana, ale i tak prostě tam byla velká zarputilost a já jsem byl teda překvapený první třetinu, obrovský tempo, nepamatuju, když jsem viděl na Superlize takový vítr, bylo mi jasné, že to nevydrží jakoby celý zápas, ten soupeř, tak to i bylo, že od té druhé třetiny se tam to už potom srovnalo a je to škoda, do nájezdu tam už potom rozhodují maličkosti, kluci tam nedokázali dvakrát zvednout, ale myslím si, že by si to fakt zasloužili a klobouk dolů před tím, jak makali oba ty zápasy a určitě by tomu slušel ten třetí zápas. Na druhou stranu všichni víme, že Rakety to prostě musí vyhrát a dělá se pro to cokoliv. Takže takhle to asi dopadalo, protože nebudu si představit, že by pak přišel Sochora, vole, a pěti gulama to rozhodl a poslal ty byli do finále, že na tuhle stranu asi dobře, ale fakt moc pěkná sérka, hlavně tady ten zápas a chyběly tam maličkosti, drobnosti, tam si myslím, že mělo být trestné střílení vyvíznutý pro Red Wheely a že trošku zářez, no. Myslím, že to byl rozhodčí strýček, kdo byl to a nepískl to, takže si myslím trošku postěžoval veřejně, ale jinak to bylo dobře vedený ten zápas a fakt škoda, byla to reklama na amatérský hokej a super nasazení a bylo mě jich trošku líto kluku do Red Wheels. Ťupku, co ty děláš pro vítězství Raket? Tak ono se, jak bylo slyšet, asi dělá úplně všechno tady pro to, aby se vyhráli. No co děláš ty? Zápas to byl krásný, dá se říct vlastně, že nejtěžší pro nás zatím v play-off z těch 4 zápasů, když ten předchozí taky byl takový vyrovnaný, ale tohle byl zápas, který si musel líbit. Mělo to tempo, oba dva týmy prostě dřeli o každý puk, tak to má nějak vypadat. A já jsem rád, že kluci to prostě dotáhli v těch nájezdech, že se to vyhrálo na dva zápasy, už se asi může slavit u míče. Každopádně blíž k vítězství v základní hracové době byl určitě soupeř, kdy 4 minuty před koncem tam Fido měl odkrytou bránu, dával do prázdné a Risto tam skočil Robinsonádou a trefilo to do stehna. Takže to jsem si říkal v tu chvíli, že asi už nemůžem prohrát, když tohle tam nepadlo. Ale celý zápas mě zdál takovej od nás, že tempo dobrý, bruslení dobrý, ale střely byly takový, nevím, jak bych to řekl, až ne nebezpečný, nebyly tam do dorážky, žádné clonění. A co Peťa viděl, to chytl, i když sám potom po zápase říkal, že se mu nechytalo nějak extra dobře, že si vyčítal ten druhý gol, co dal Dombáč po dorážce, ale říkám, tam to smrdilo na obou dvou stranách, nějaký střely z dálky tam byly. Myslím si, že Red Wheely chodili té brány trošku víc, že vždycky jsem tam hnedka viděl 2-3 hráče pro dorážku jít. A v těch nájezdech ke konci musím říct, že nechci nějak Kubu schazovat, ale Peťa je trošičku kvalitnější golman, tak jsem si říkal, že asi ty nájezdy nedopadnou, ale Kuba je tam celkem vychytal všech těch pět nájezdů a ten jeden Mira Lukáš tam dal mezi nohy. Peťovi, což asi nečekal, já taky ne, protože já jsem se snažil vybírat leváky na golmana s opačným gardem. Já jsem to čekal a jsem to řval, protože mu to dělá furt. Dalo se to čekat, když jsi sebi nájezdu. Trošku jsem od leváku čekal, že mu tam vymetou na dlapačku jednou, aspoň jeden a od nich to bylo, kromě Míry, takový zakončený, že nevěděli, co mají dělat. Takže díky bohu za to, že tam byl Míra. Pánové, Tomáš už to zmínil, to tempo bylo na začátku takové poměrně velmi intenzivní, ale po tom, co se stav srovnal na 2-2, tak to vypadalo, že oba dva týmy polevily. Bylo to nějak aj jako dirigované ze střídačky, jako hrát opatrně nebo tak něco?
Tak já jsem hlavně říkal klukům, že to tak někdy je, oni byli přemotivovaní prostě rakety a je vidět, že tím žijou a podle mě jim to trošku škodí, oni jsou přemotivovaní až moc a jak říkal Tioupek, mně přijde hodně střel zbytečných, že můžou třeba tu situaci uhrát nějak jinak a říkám, hoši, to tak nebude celý zápas, musíte to prostě přečkat a viděl jsem někteří, Peťa Gabla z Kominti byli zraní na defibrilátoru v 10. minutě, takže jsem je uklidňoval, že tak nebude celý špíl a to se potvrdilo a to tak máš, já nevím, třeba teď to bylo podobné, že hrála Kometa s Libercem a Liberec na ně vlítl 10 minut a vypadalo to jako hokej z jiné planety, ale to ten mančaft nevydrží prostě celou dobu, to tak někdy je a vždycky pak to opadne a musí ti borci s tím počítat a nebýt z toho jakoby výukaní, protože to nevydrží v takovým tempu ani Boston hrát v finále, takže je to tak. Já jsem tam kluky trošku po té první třetině taky trošku sklidnil, protože on sice to mělo hezký tempo, ale bude ten strašný okýnka v obraně, kdy beci se toho taky někdy až chytili a chtěli tam chodit dopředu. Pak druhá věc, co mě vadila, tak někdy až zase byli zatáhli až moc, že Redvěli byli ve středním pásmu a naši beci už byli na vrcholku kruhu v naší třetině, takže tam taky ne. Myslím si, že pak potom po té první třetině se to víc trošku stáhlo, hlavně se soustředili do té obrany, aby i ti útočníci pomáhali hnedka v obraně obou týmů, tím myslím. A nevím, no. My jsme tam měli takový jakoby rádoby ještě nájezdy ze stran, kdy to vypadalo, že jedeme sami. Nakonec to tam se tlačili do brány Tomáš Holubec, myslím právě po té šanci Fibové, tam potom měl, ještě mu to uteklo. Káňu si teďka vybavu, že tam jel, že tam mohl jít až do brány sám, střelil příklepem od Modré, takový uspěchaný, víc klidu chybělo. Tak jasný, kluci to měli v hlavách, no, že stačí gól a mohlo by to konec. Naopak do třetího zápasu se nikomu z těch strany chtěl gól ani cítit, tež na té střídačce. Byla tam hrozba. Byla tam hrozba. Tak jo, díky za rozhovor.